Dámy a pánové, tohle je Cezar. Tohle jsou moje ponožky. Pojď si ukázat. Prcko. To je vánoční dárek pro Honzu. Ňu. Bacha, jsem nahatý, abych nikdy neviděl mýho malýho pnouda, jak pocitě. Prcko nahu, ňu. Ňu. Cezarku, ahoj. A teďka uvidíme, jestli je Cezar jako já, když vidí hamburger a udělá pro to všechno. No, vyskočíme. No, udělej hopy. No, hele, hamburger. No, uděláme hop. No, moc se zda nesnažíš, já se teda u Mac Maca slažím. Jsi vyčurný jako já. Hop. Hamburger. Lukáš je hamburger. A dva blondáci. No už to žena. No ty se vůbec nesnažíš. Najednou tady před kamerou. Dámy a pánové, vždycky před kamerou, když jakmile jde, tak prostě nefunguje. Ale to vyrá pusu stejně. Když má co do pusy. Dneska jdeme na narozeniny Davida Novotného, který pořádá vlastně akce Muž roku, Sestřička roku a tak dále. Já jsem totálně kávu, protože on se slíbil, že bude hlídat psa, ale přitom se tvrdě usnul a já jsem polo spánkou a radši hlídal. Ale chtěl spát s tebou. Chtěl spát s tebou. Každý se mnou chce spát. No co mi povíš, co je novýho? Tak nic no, tak jdeme. My jsme byli poprvé sami doma, poprvé a zvládli jsme to. Cezi. Co pak tam děláme? Co pak? No a tak poprvé byl sám doma, byli jsme z toho celkem vyhukaný. A zvládl to úplně na jedničku a teďka je rád, že se mu vrátili panáč. No. Taky já musím prozradit, musím na něho dávat bacha, vlastně, že minimálně rok. Že tady nemá prý dorostou tu lebeční kost, takže prý stačí nějaký větší úder nebo bouchnutí a může mu to způsobit smrt, takže jsme z toho celkem hotoví. Celkem se toho hodně bojíme. Tak na něho dávám bacha, kdyby fakt šlo dodat mu nějakou malou helmičku, tak bych mu ji dal, ale tyho snad se mu nic nestane. Já jsem vždycky největší strach, teda Justin na něho reaguje úplně výborně, ale bojím se, že občas si s ním chce hrát a nějak jako na něho lehne a něco mu udělá, ale tak snad to zvládneme. Budeme silný Cezare, viď? To jo, ty malej ufoune. Viď? No, jo, tak my se jdeme líbat, tak zase příště v roku s Lukášem na Pixstar.cz. Čus.